Gobit je divoká postřehová hra pro 2 až 8 hráčů od 6 let. Jedna partie zabere přibližně 15 minut. Hráči se ocitají uprostřed nelítostného boje v potravním řetězci. Mouchy, chameleoni a hadi mezi sebou bojují o to, kdo se stane lovcem a kdo kořistí. Potravou hadů jsou chameleoni, ti si naopak rádi smlsnou na nepozorném komárovi. I ten nejslabší článek potravního řetězce má ale šanci na přežití, pokud se ubrání silnějšímu. Hráč, který je v danou chvíli v roli kořisti, se ale může ubránit, pokud je rychlejší než ostatní, o své karty nepřijde. Do hry vstupují i gorily, před kterými není v bezpečí vůbec nikdo. Během hry proto hráči musí neustále sledovat hrací pole. Hra je napínavá do poslední minuty a o vítězi není do samého konce rozhodnuto. Gobit je bláznivá postřehová hra se zběsivým tempem pro malé i velké hráče. Má jednoduchá pravidla a krátkou herní dobu.